Dobrý den, ahoj. Jmenuji se Kateřina Bartoňová a jsem několik let terapeutkou metody RUŠ. Tuhle metodu jsem si vybrala, protože je rychlá, účinná, efektivní a mám s ní skvělé výsledky. Vidím to nejenom na svém životě, ale hlavně na životech mých spokojených klientů, kteří přišli na terapii. Pokud i vy máte jakýkoliv problém a neumíte se hnout z místa, přijďte ke mně, a nebo se nejdřív podívejte na stránky www.metodaruš.cz, na kterých najdete můj kontakt a další informace k této metodě. Těším se na vás!